Čau lidi, dneska budeme natáčet Battle or Warship a vlastně ta hra spočívá v tom, že my bojujeme na ostatní lodě. Já už jsem hrál za kamerou teda, abych se přiznal, a no můžeme jít jako na hru, jdeme vám to ukázat. Můžete tady mě zanechat odběr a like, jestli chcete, nenutím vás, jo. Kámo, 3 sekundy musíme počkat. Už jdem. Jeď! To vůbec nejde. To je asi začátečnická loď. Ale mám torpeda, to je hlavní. Letadla můžu mít taky, ale ty mám na jiný lodi. Nějaký 6 her jsem hrál to. Jsem hrál za kamerou. A my tam... No. Hele, už můžu střílet. Ale nevím, jestli to nedostřelí. Jako dostřelí, ale bude tam mít velký ten a to já nechci. Rozměr, jako chápete mě, ne? Jak to... Až budu třeba blízko, tak já to je pošlu. Už po mně střílí, jo? Náboje? Pojď taky. Taky pojď, no jo. No pojď, no jo. No krásný, pojď. Neboj se toho. No jo. Tak. Ne, takový kousek. Kamo, pojď. Yes. Ne, kamo. Tady už nemám žádné rozměry. Tady bych to mohl dát. Takže jsem mu vůbec neubral. Kamo, nabiju. A střílím. Pojď. Pojď. Yes. Káte nesilnej, na to kašlu, ale on po mě střílí, to jinak nejde. Kámo, hořím. Kámo, pomoc. Jaký torpedo? Ne, jsem mrtvej. Jsem lidi mrtvej. Come on. Proč? Ale jako 4, no to není hodně. Nebudu to hodnotit za ti lidi. A jdeme se kouknout do obchodu. Já mám vlastně to, kde mám ty lodě. Tu HM Resource mám loď. A pak mám HM Soversing. Ale já si vezmu tu Repulse. Promiňte, nebudem překládat angličtinu. Jo, tu si vezmu, počkejte, jak to dobrý. Jo, beru. Ale tam máme 2 letadla, 2 torpeda a všechny náboje. Takže tu ta loď se mi vyplatí vlastně, no.
a jdeme bojovat. Tam já jsem to vyhrál jenom jednou lidi. Já jsem totálně v tom špatný. Jakože totálně. Musím jet hned. Já jsem na ně kouknu z dálky, jestli nějaká hele, to je vidět, ale ne to, nedostřelím tam. Oreo, ty vogo. Smexy. Kámo, proč Smexy? Aspoň, že tam je to M a I. Kámon. Už bych mohl jako střílet, ale já to nebudu riskovat. Máme na to 14 minut. A pak se bude hrát na body. Kámo. Jo, to už asi dost chvíl, nebudu se porozhlídnout. Nevidím nikoho. Dejte mi prosím like. Já zkusím. Tak já střílím tady. Ani jednoho netrefila. Tak si Maxiho. To je zase moc. Tak kam to chceš? To je zase moc vzadu. Come on. A dost. A teď jde tisíka. Teď to půjde jak na šlehačce. Dělej. Yes. Kam zajíždí? Jsme si zajíždí. Torpeda, kámo. To mi ale... Kde jsou? Dobrý, ty mě minuli. Kámo, oni mě zabili. Kámo. Tak nic, no. Kámo, ještě jedna. Ale toto je zatím video pro ukázku. Počkej, já jsem nepoužil letadlo, já vám ještě ukážu ty letadla, že vám nelžu. Jo. Kámo, teď mi musíte dát like a odběr, nebo napsat do komentářů, nebo zvoneček, protože pokud to nedáte, tak já jsem vlastně mrtvej. Jakože totál mrtvej. Kde mám jo, tady mám ty letadla. A parkujou, vidíte tady ty letadla.
Kámo, ale já musím zvláštně, budou hodně umět ty lodě. Come on. Oh shit. Hele, Bama, že bych šel na Bamu, ale já budu zatáčet pak doleva, protože chci použít ty letadla. No, to je těžký, to je těžký. Počkej, já si nabiju ty torpéda. A už by mohli začít střílet. Si myslím. Ale na mě, prosím, ne, jo, to nikdo už neslíbil, že na mě. Torpeda. Minul jsem torpeda. Come on. Kámo, nejdu střílet. Budu muset. Já jsem se otočil takhle, kámo. Pojď. Ne! Ale nějaký jsem trefilo. Yes. Pojď, leď. Kde je torpeda? Torpeda. Torpeda. Kam jsem mrtvý lidi? Jsem mrtvý. No nic, dneska ukončíme dnešní video. Budeme muset prozatím. Další díl udělám zítra. A hele, tak lidi.